A já bych byl pro, pojďme! Radši ne, to by záda trpělí. A máme tady další v třídě 8. Jirka pohlídal za volantem, vedle něj Vladimír Machoň. Takže další závodníci, kteří jsou hodně rychlí, hrali Vyškov dokonce ve své třídě vyhráli. Uvidíme, jak tady na Baruce. Oh.
Yeah.
tady Jirko Panda a vedle něj tady Tím, co nám odjíždí Jirka Polidar a Vladimír Machoň na cílovou.